Ale všichni víte, to bude další videa. Dnešní video bude bude klíč. Já mám klíč do doktora. To kuřátko. Podívejte se. A mi to jde. Střílem. Já bych do toho smyslu to přidal. Jo. Co plastu, to video výbor, dejte like a napište, o čem si myslíte doktora, napište klidně, co se o něj myslíte.